Vítejte u dalšího live streamu. Dneska to bude o obuvi. Slíbil jsem vám, že vám představím pár modelů a rozmyslel jsem se. Myslel jsem si, že bude pro vás zajímavější, když vám ukážu, jak se obuv vyrábí. Takže vám ukážu dneska, z čeho se obuv vyrábí. Že je to z více než 30 komponentů, abyste dostali dohromady krásnou funkční obuv. Ale teď pojďme udělat shrnutí minulého live streamu. Jelikož je to o edukaci, tak opakování je matka moudrosti, nebo jak se to říká. Takže vám to zopakuju. Minule jsme si ukázali, že bezpečnostní obuv má kapli, bezpečnostní kapli ve špičce, která vám chrání prstíky, aby vám něco nespadlo na nohu. Máme tam zároveň stélku odolnou vůči propichu, pokud teda si vybereme tu správnou kategorii. A takhle to vypadá zevnitřku. Takže máte kapli, máte bezpečnostní stélku proti propichu. A takhle hezky to může vypadat potom zvenku jako krásná sportovní botička, kterou prostě máte do práce. Takže minule jsme si ještě shrnuli všechny kategorie, shrnuli jsme si rozdíl mezi bezpečnostní obuví a rozdíl mezi pracovní obuví, že jedna je safety, druhá je occupational, jedna se značí S, druhá se značí O. A prošli jsme si vlastně všechny typy modely, nazouvák, sandál, mokasín, polobotka, kotník, holeňová obuv, poloholeňová obuv, holinka a pak jsem vám ukázal ještě pro volný čas, že si můžete koupit i u nás žabky. To je takový shrnutí. Takže od minulé, co se změnilo, tak vidíte, že byly Velikonoce, takže jsem zelený, takže jsme aktuální. A na dnešek, to, co tady mám dneska na stole, tak to bych vám chtěl moc rád představit, jenom velmi zkráceně. A pokud budete sledovat až do konce, tak pro vás máme připravenou soutěž. Takže kdo vydrží až do konce, tak kdo si počká, tak se dočká a může soutěžit o hodnotnou cenu. Takže nechte se překvapit, koukejte do konce. Teď pojďme zpátky k tomu stolu. Abych vám ukázal, že obuv není úplně jednoduchý vyrobit a ještě aby to potom bylo perfektně komfortní pro uživatele, tak tady na stole leží 30 komponentů, ze kterých se potom postaví takováhle botička. Otočím ji na druhou stranu. Takže všechno, co tady vidíte na stole, je to vnitřní polstrování, zase vnitřní polstrování. Pak máte stélku, máte vnitřní stélku, která je vindovatelná, máte tu proti propichu, tady máte tkaníčku, zadní vystužení kotníku, opět vystužení kotníku, obšití kotníku. Co tu máme ještě? Spojovací prvky, dodatečná ochrana kotníku zvenku pomocí gumy. A potom máme jednotlivý typy kůží, z kterých se to musí dát dohromady. A tady máme ještě tu stélku. Tady v tom případě kovovou. Máme tady kapli kovovou, ne stélku, kovovou kapli, to je kaple. Tady to je stélka. To se stane, je to naživo. Z tohohle všeho se vyrobí krásná botička. Abyste byli úplně nejchytřejší, tak jsem vám tady připravil krásný schéma. Takže když kamarama přijde, tak vám ukážu velmi zrychleně, jak to probíhá. Takže pojďme na design. Na začátku uděláme design. Něco vymyslíme. Uděláme prototyp. Když už se odsouhlasí prototyp, tak vezmeme materiály, kůže, všechno, z čeho chceme vyrábět, nastříháme je podle toho rozměru, jak ta botička má vypadat, sešijeme to a dáme to do takové mašinky, kde se právě natahuje přes ten mold se natahuje ta kůže, aby vydržela v tom potřebném tvaru. Ve finále je z toho takovýhle svršek. Ten svršek hodíme na sklad a držíme na skladě, aby jsme mohli vyrábět botičky. Ty botičky ale nemají to základní. To základní je tady ze spoda a to základní je podešev. Podešev je základ každé obuvy. Podešev se vyrábí na tady tom strašně složitým stroji. Jmenuje se to desma. Tam se vyrábějí právě ty podešve. Tady je ukázka toho, jak když máte podešev, která je dvouhustotní, tak z jedné strany vám vyjede jedna látka, z druhé strany druhá látka a vstřikovacím strojem se to do přesně rozměru té podešve vstříkne, zatvrdne, nechá vystydnout a z toho máte potom hotovou podešev. Pojďme dál. Teď se musíme zorientovat do toho obrovského stroje. Do toho obrovského stroje tady pracovník vkládá ten svršek
ten svršek se nejdřív celý začistí, aby okolo nebylo vůbec nic, co by bránilo tomu přichycení podešve. Dále už ten stroj funguje automaticky, zajede do toho lisu, do té formy. Následně v tom lisu vstříkne právě ty dva materiály nebo jeden materiál. Následně, hned jak udělá to kolečko, tak operátor zase vyndává z té formy, udělává první vlastně kontrolu, naskládá je takhle do takové skřínky, do takových regálů a z toho regálu ještě musí přijít další kontrola, protože ta vstřikovací lis není úplně dokonalej, takže se musí odkrájet to, co přesahuje, to, co není potřeba, takže to se odkrájí. Znova se to zkontroluje, udělá se finální kontrola, pokud je nějaký problém, tak se to vyhodí pryč a poslední kontrola před balením a zakládá se do krabičky a odchází spokojenému novému zákazníkovi obuvi značky Panda. Kdybyste neviděli, co je Panda, Panda není jenom zvíře, Panda je naše značka bezpečnostní a pracovní obuvy a vyrábíme ji v Itálii. Ne jako většina výrobců, my fakt vyrábíme v Itálii. Ještě jsem vám zmínil, že vám zmíním benefity a různý typy podešví. A teď jsem zjistil, že jsem si je sem na stůl nepřipravil. Takže teď budu asi požádám kolegu, ať mi podá, anebo si podám sám, ukážu vám jednotlivý typy podešví. Takže podešev, tady zrovna na té bílé botičce vám to můžu ukázat. Podešev můžete mít z polyuretanu. To je ta stříkaná obuv, která prochází tou velkou desmou a stříká se tam takhle ten polyuretan. Tady v tom případě je to jednohustotní obuv, jednohustotní polyuretan. Je to zejména z toho důvodu, aby ta obuv byla lehoučká, v tomhletom případě do potravinářského průmyslu. Takže to je první možnost. Jednohustotní polyuretan, určený do vnitřních prostor, nedoporučuje se nosit ven, protože ta obuv není, teda ta podešev není tak robustní a tak odolná vůči oděru. Takže máme první, jednohustotní polyuretan. Já si nechám tady, pak vám to zopakuju. Tak, teď budeme mít dvouhustotní polyuretan. Takže hledáme, budeme hledat a najdeme určitě bočičku velmi rychle. Tady najdeme dvouhustotní polyuretan. Aha. Vy to asi moc neuvidíte, protože ta podešev je prostě černá. Ale ukážu vám to takhle. Tady ta část podešve je měkoučká. A tady ta část podešve je tvrdá. Je to z toho důvodu, aby tahle ta část, to je ta první vrstva, je měkká, aby se zajistil komfort, a ta spodní je tvrdá, aby se zajistila vysoká odolnost vůči oděru při chůzi. Takže to máme dvouhustotní polyuretan. Opět je vhodná do vnitřních prostor, ale můžete samozřejmě i nosit venku, takže můžete dovnitř i ven. Takže to máme dvouhustotní polyuretan. Teď pojďme na obuv, která se jmenuje taky dvouhustotní, a je to obuv, která je udělaná tak, má dvoubarevnou teda podešev a je to polyuretan, zase to měkčený, a pak je tady TPU, termopolyuretan. Termopolyuretan je odolnější vůči oděru, takže se doporučuje vyložit na ten venek, takže máte polyuretan a termopolyuretan. Termopolyuretan tady v tom případě je teda šedivý, můžete ho vidět i na obuvi, většinou se dělá třeba z průhledné barvy. Já kouknu tady, jestli tady budu mít nějaký příklad. Je to taková průhlednější forma. Ono asi zase na tom videu to nebude tak dobře vidět, ale je průhlednější. Než je klasická černá, je průhlednější. Takže PU, TPU máme další. A teď ještě vám ukážu jednu botičku a ta bude gumová. Je to teda zase dvouhustotní, máme měkčenou v první vrstvu, takže je to PU, polyuretan, a dole máme gumu. Guma je naprosto dokonalá pro to, aby právě odolala těm venkovním vlivům na tvrdé stavbě, do bláta, na kamínky, na skály, kamkoliv, kde potřebujete fakt odolnou podešev, volíte obuv, která má ze spoda gumu. Ta guma v tomhletom případě, nebo vám ještě ukážu jiný příklad, může být, a většině příkladů bývá, odolná. Někteří si z vás pamatují, minule ukazoval jsem obuv pro svářeče. Ta obuv bývá certifikovaná na kontaktní teplo do 300 stupňů Celsia. Takže guma má, pokud je na to certifikovaná, a tahle ta je, tak má vysokou odolnost vůči kontaktnímu teplu. Takže bota pro svářeče, kontaktní teplo. No a teď tady mám pro vás ty dva modely, který bych řekl, že vám můžu popsat nějaký benefity. První,
nedělám si srandu a nebude to bezpečnostní ani pracovní bota, ale bude taková volnočasová. To, co je na ní unikátní, je její váha. Nebudete tomu věřit, ale váha se velmi těžce ukazuje přes kameru. Prostě je to složitý, takže zkusme to takhle. Fakt lehká, budu ubírat prsty, pokud se mě to povede. Fakt je lehoučka. Je to holina, obyčejná holina, řekněme, ale ta holina je perfektně vyrobená. Je vyrobená z materiálu, který se jmenuje EVA. Jako materiál je to EVA, není to EVA, jako že by to bylo z někoho, ale je to EVA. A ten EVA materiál, klidně to zmíním, je to asi takový běžný pojem, máte takový ty nazouváky na léto, kroksky, tak to je ten samý materiál. Takže si představte, že ty krásný, jednoduchý nazouváky, které jsou lehoučký, uděláte z nich holinu a ta holina je neskutečně lehká. Doporučuju kouknout, otestovat a tak. Takže opravdu lehoučka. Nekecám, kdybych měl váhu, ale je strašně daleko k zásuvce, takže vám to nezvážím. A ještě ta holinka má perfektní vnitřní vložku, takže kdo chodí na ryby, jako já třeba ne, tak to můžete použít i do toho chladnějšího počasí. Takže holinka jmenuje se, prosím vás, Jean Carlo holinka, najdete ji na stránkách, je z Evy, je strašně lehoučká, objednejte si ji, fakt je super. Takže to máme první. A potom tu máme exkluzivní botičku. Zmiňoval jsem, všimli jste si toho, že jsem dělal přípravu, aby mi to ladilo v té zelené barvě. Je to polobotka, vyrobená v Itálii pod naší značkou Panda. Název obuvi je Audax. Jedná se tedy o bezpečnostní polobotku v kategorii S1P. Vy, co jste už vzdělaní posluchači pravidelní, tak víte, že S1P znamená, že to má bezpečnostní kapli a má to zároveň stélku proti propichu, takže je to bezpečnostní polobotka tady s těma 2 benefitama. Ale proč jsem si ji vybral? Teď bych potřeboval kameramana, aby to zabral zblízka. Vybral jsem si ji proto, protože ten vršek je z kůže. Vypadá jako, že je to karbon, ale je to kůže, na který se právě otiskem udělá tady ten krásný design karbonu, takže kdo znáte karbon, tak ten přesně vypadá úplně stejně. Tak v tomhletom případě je to opravdu kožená obuv, velmi kvalitní kožená obuv, která je odolná vůči oděru, perfektně vám chrání tu obuv, aby se vám vydržela velmi dlouho. A celý ten svršek téhleté polobotky je dělán tak, aby nejenom perfektně vypadal, ale zároveň, aby byl funkční. Takže to, co vidíte ještě na tom svršku v šedivé barvě, takže kameraman se mi nehýbe, tak vám to ukážu takhle. To, co je v šedivé barvě, tak je materiál, který je extrémně prodyšný. Takže kůže vám chrání obuv vůči nějakým okopům, vůči čemukoliv v práci a vršek vám perfektně dýchá. Všimněte si ještě reflexních prvků. Tady ten panýlek ze stříbrné barvy je reflexní prvek a zároveň prošití, tady to štrafované prošití je zase z retroreflexního materiálu a tady zase máme reflexní prvek. Takže tato bodička jsem si vybral perfektní design, neskutečný komfort, podešev je PU-TPU, takže vhodná na venek, velmi robustní a zároveň ještě ukážu, vevnitř máme ergonomickou ergonomickou stélku, která právě ergonomická tím tvarem, že podpírá klenbu a funguje perfektně. Absorbuje a desorbuje pot při práci, abyste mohli zase další den naběhnout. No a to je vlastně z té edukace dneska všechno. A teď jsem slíbil tu soutěž. Tak víte co, navrhuju to, že když mám tady tu krásnou pandu Audax, bezpečnostní polobotku, tak vy, co jste koukali až do teďka, tak se vám to nejspíš líbí, protože jste vydrželi. A nebo chcete jenom nějakou soutěž. Ale dobře, tak pojďme soutěžit. Tuhle tu polobotku dostane ten, co splní nějaký podmínky. Takže první podmínka. Já bych chtěl všechny posluchače požádat, aby nám zaslali fotku, kde jsou v práci, mají na sobě panda boty, jakýkoliv, prostě cokoliv od pandy. Mají na sobě panda boty, jsou v práci, při práci, pošlou ji nám zpátky, my ty fotky všechny vezmeme, hodíme je na náš Facebook a všichni, co na Facebooku jste, si budete hlasovat, která fotka se vám nejvíc líbí.
A ta fotka, která bude se nejvíc líbit všem posluchačům a všem, co budou na to klikat, tak toho vybereme a ten prostě nám řekne svoje čísílko a na to čísílko doručíme krásný modílek bezpečnostní polobotky. Takže to je ta soutěž. Myslím si, že vy, co si to chcete poslechnout znova, tak si to puste znova. Já to nebudu opakovat. A jsem zvědavý, co mi pošlete, protože minule se mi líbilo, že za týden už bylo 7000 zhlédnutí, takže já bych hrozně chtěl jako překonat nějakou hranici, tak zkuste to poslat dál a sdílet a tak. Teď budeme mít delší pauzu, protože Petrman letí pryč, takže se potkáme zase, až to uvidíte na Facebooku. Takže teď momentálně děkuji za pozornost, mějte se fajn a uvidíme se příště. Naschle.